Od 1. dubna začne v Kadani pravidelné blokové čištění města. Toto čištění města bude probíhat v jednotlivých částech města. Značení bude prováděno standardním způsobem, to znamená, bude použito zónového dopravního značení. Bližší informace o blokovém čištění města naleznete na webových stránkách technických služeb a na stránkách města Kadaně. Dále pak v kadaňských novinách. Byly rozeslány i všem předsedům SVJ. Informace o blokovém čištění města budou k dispozici také v mobilní aplikaci Moje obec. Apeluju na všechny řidiče, aby včas dle přiložených informací odstavili svá vozidla, jinak se vystavují nebezpečí možného postihu ze strany městské policie. Blokové čištění města bude probíhat do 4. května 2020. V Klášterci nad Ohří po revizi mostků začínají s jejich opravami. Na začátku letošního roku se nám podařilo dokončit rekonstrukci mostku v ulici Pod pivovarem. Stavba byla skloudována a již se tedy plně nový most užívá, ten se tedy musel udělat úplně nový. Další mostek, který čeká rekonstrukce, je v ulici Chomutovská. Ta rekonstrukce se týká části mostu přes Klášterecký potok. V Rooseveltových sadech v Kadani se vrátí část Prunéřovského potoka do původního koryta. Bude se to dělat tak, že vlastně když byl odkloněn Prunéřovský potok, tak zbytková voda, která tekla tady tím areálem, tak byla svedena do okraje, to je to koryto za váma, tu umělý. A vlastně původní koryto, který já ještě pamatuju jako malej kluk, tak vlastně je za mnou jedno z těch koryt a to se obnoví, to znamená pustí se do něj voda. Překlenovací místo bude u tunelu, kterým prochází cyklostezka a zpět do umělého koryta se bude vlévat u mostku u sportovní haly. Neznamená to, že v tom dnešním korytě nic nepotoče, to stále zůstane ten potok, ale tady bude jenom část vody. Realizována bude ještě jedna úprava. Vlastně tím tunelem, kde vede dnešní to koryto v té kovové části, tak vlastně bude tam dvojitá část, takže tady nepoteče ta rezavá voda, ale pouze ta čistá. A tady se to smíchá zase za váma a poteče to dál, protože dál to koryto už se obnovit nedá. Při rekonstrukci koryta bude zároveň obnoven rybníček a přibudou tůňky, aby se podpořilo zadržování vody v krajině. Jednou z priorit města Klášterce nad Ohří je vybudování městských cyklostezek. Proto si město nechalo vypracovat cyklogenerel, podle kterého budou budovat síť městských cyklostezek. A na začátku postavilo takzvanou ten cyklopark v Královéhradecké ulici, do kterého by se měly všechny cyklostezky města zbíhat. Momentálně se rozjíždí práce na cyklostezce podél Kláštereckého potoka, která se na ten cyklopark naváže takzvaně za Švamberkem a potáhne se podél Kláštereckého potoka až ke kapličce na křižovatce v Útočišti. Nyní probíhají terénní úpravy, prořezávky stromů a keřů, přeložky sítí a úprava terénu. Je to zakázka v hodnotě 15,5 milionu přibližně a z toho se získala 9,5 milionu dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Cyklostezka okolo Kláštereckého potoka by měla být dokončena v září 2020. Takže bude se jednat o cyklostezku se smíšeným provozem, to znamená, bude zde asfaltový povrch. Smíšený provoz znamená, že budou moci užívat jak cyklisti, tak stejně jako park Královéhradecké budou moci využívat i inlinisti. Nekončíme s cyklostezkama, máme momentálně zažádáno o dotaci na cyklostezku v ulici Petlerská. Vyprojektovanou máme cyklostezku na Šumnou. A nyní město zpracovává průzkum a studii na cyklostezku z Klášterce na průmyslovou zónu Verne. V areálu skateparku v Kadani bude brzy místo i pro vyznavače parkouru. V letošním roce v areálu skateového parku město chystá výstavbu další části a to je takzvané parkourové hřiště pro nadšence ve skákání. Postaví se tu profesionální parkourové hřiště s gumovým povrchem. Tak, aby v případě pádu to ty nadšence moc nebolelo a hlavně, aby to bylo bezpečné. Jo, v současné době je tam asfaltový povrch, je kvalitní, ale bohužel jakoby musíme ctít normy a bezpečnost, takže aby nedošlo k nějakému úrazu. To, jak by mělo budoucí parkourové hřiště vypadat, také ovlivnili členové místní skupiny, kteří se tomuto sportu věnují.
Ano, oslovili jsme místní skupinku kluků, kteří se tomuto sportu věnují. Ty nám dali nějaké indicie a pak jsme oslovili i profesionály a z toho vzejde prostě tady to hřiště, které rozšíří nabídku. Kromě workoutového hřiště, které máme v Rooseveltových sadech, tohle skateparku, takže uděláme i parkour. Parkourové hřiště v areálu kadaňského skateparku se bude stavět během letošních prázdnin. Kadaňská městská rada schválila na svém 16. zasedání návrh rozpočtu města pro rok 2000. Příjmy i výdaje jsou vyrovnané ve výši 324 237 tisíc. Schválen byl také návrh příspěvků sportovním a zájmovým organizacím v hodnotě 2 miliony korun. Z toho 1 350 tisíc má podpořit sport. Rada také uvažovala o privatizaci městské hromadné dopravy. Byla ustanovena pracovní skupina, která má za úkol připravit všechny potřebné podklady pro budoucí rozhodování rady a zastupitelstva. Důvodem privatizace jsou vysoké dotace, které na hromadnou dopravu plynou z městské pokladny. Pokud městské zastupitelstvo schválí návrh rady, budou mít obyvatelé ulice Českopolského přátelství novou adresu. Ulice, která byla dosud rozdělena dvěma názvy, bude nyní spojena pod jménem Věžní. Městská rada vzala též na vědomí žádost zhruba 50 kadaňských obyvatel o zřízení psího hřbitova. Pro tento účel má město vytipovanou lokalitu v blízkosti areálu zahradnictví technických služeb nedaleko vlakového nádraží. Již rok působí v Chomutově mateřské centrum, které se v současné době nachází v prostorách Městského ústavu sociálních služeb. Maminky se mohou se svými dětmi přijít, skupinově cvičit, zpívat, modelovat, rozvíjet tak schopnosti svého dítěte a zároveň být v kolektivu svých vrstevnic. Zjistilo se tady, že je spousta maminek na mateřské dovolené a nemají vlastně vůbec možnost, kam s těma dětma docházet. Není tady ve sportovních halách rozšířený cvičení s dětmi, nejsou tady různý jiný akce, takže se zjistilo, že by tohle to bylo hrozně fajn záležitost. Proč navštěvujete mateřské centrum? Tak jednak proto, aby se můj syn zapojil do kolektivu dětského a taky, abych se já sama trošku realizovala a sešla s maminkama, který taky tráví mateřskou dovolenou a jsou sami doma. Sem přístup mají vlastně všichni, co mají malé děti. Můžou to být babičky, dědečkové, můžou to být i tatínkové, hlavně teda převážně, co jsou tady, tak jsou to vlastně maminky na mateřské dovolené a má sem přístup kdokoliv s dítětem. Vstupné je dobrovolné, minimální částka je 20 korun. Mateřské centrum mohou maminky navštívit každé pondělí dopoledne od 9:30 do 11:30 a ve středu od 16 do 18 hodin. Zatímco jiná města k doručování svých zásilek neustále využívají služeb České pošty, město Chomutov se rozhodlo pořídit si vlastní doručovatelskou službu. My jsme tuto službu zavedli již v loňském roce, kdy máme celkem 6 doručovatelů. Jedná se o absolventy středních škol, kteří nebyli ještě dosud nikde zaměstnáni. Ti začali pracovat v rámci absolventských míst veřejně prospěšných prací a financování jsou úřadem práce. Radnice po odečtení nákladů, do nich spadá ošacení, strava a průkazky na městskou hromadnou dopravu, ušetřila přes 300 tisíc korun. Nám se tato práce s těmi doručovateli velice osvědčila, protože za těch 10 měsíců, co tato spolupráce tady funguje, můžeme říct, že úřad ušetřil řadu peněz právě tím, že nevyužívá služeb pošty. Služeb doručovatelů využívají všechny organizace řízené městem. Ministrova další cesta vedla do Klášterce. Nyní vám přinášíme zprávu z tohoto zasedání. Jednání probíhalo na Kláštereckém zámku a předmětem debaty bylo zanesení obchvatu města do územního plánu Klášterce. Na zasedání již ministr Peltrám přijížděl s určitými představami. Tam to spojíme nějak s průmyslovou zónou, ale mělo by to být priorita. Požadavkem na ministerstvo bylo vypracování studie o podkrušnohorské magistrále, z které by vyplynulo, kudy povede obchvat. Jaké máte pocity z dnešního jednání s panem ministrem Peltránem? Já myslím, že ty pocity jsou velice dobré, pozitivní. Jsem rád, že jsme se domluvili na studii a doufám, že to jednou občanům Klášterce pomůže.
obce Hradec u Kadaně vyjížděli v sobotu odpoledne hasiči 4 okolních sborů. Při jízdě k zásahu už od obce Želina bylo zřetelné, že se jedná o požár velkého rozsahu. V plamenech byla stodola, kterou měl od pozemkového fondu v pronájmu soukromý zemědělec. Uvnitř bylo uskladněno větší množství sena. Požár byl velmi prudký a polovina objektu se zřítila dříve, než mohli hasiči zasáhnout. Přes velkou snahu se nepodařilo zachránit ani zbylou část a popelem lehl i obsah stodoly. Škoda se nechá těžko určit, na místo teďkon přijel vyšetřovatel. Jako předčasné označil velitel zásahu hovořit také o příčině požáru. Místní obyvatelé však nevylučují, že oheň mohli založit děti. Špejchar má bohatou minulost. Nejprve sloužil jako provizorní jezuitský kostel, později jako divadlo pro studenty jezuitského gymnázia. Poté byl přestavěn na špejchar, neboli sklad. Nyní historické prostory slouží jako městská galerie, kde v úterý zahajovalo pěvecké sdružení Vox Cantabilis vernisáž Vladimíra Komárka a Miroslava Doležela. Můžu vám říct něco krásného, to prostředí, jako je tady, to nemá Praha, to nemá nikde. Vladimír Komárek je známý český malíř, který vládne slovy. Jak o sobě tvrdí, byl v dětství velmi citlivý. Čichal k trávě, stodolám i vůním tůňkám. Nikdy se nenaučil pravopis, počty ani chemii. Vším, čím byl prý nerad. A pro co měl slabost? Mýval jsem slabost na krásné ženy, které jsem měl rád, ale teď si nespomínám už kvůli čemu. A jinak prostě dřív jsem miloval jídlo a co neuteklo ze stolu, tak jsem sežral. Autor svými obrazy prý nechce šokovat, aby na sebe upozornil, jen maluje prosté a bezbrané lidi s citlivou duší. Jeho snahou je zachytit kousek ticha v současném kultu ošklivosti. Své obrazy vystavoval nejen na nejrůznějších místech republiky, ale také v různých evropských galeriích. Přesto zůstává skromným člověkem. Jste velmi populární malíř, doufal jste ve svých začátcích, že budete tak známý? Naprosto ne a já mám dojem, že nejsem známý ani tak kvůli tomu malování, jako prostě ty moje řečové projevy, které jsou trošku veselější, protože každý si myslí má těch smutných věcí dost a dost. V galerii jsou vystavovány také plastiky Miroslava Doležela. Ve Špejcharu jsou plastiky asi z posledních 2 let. 2 plastiky tady mám dřevěné. Ten materiál asi protože jsem truhlář, mě zaujal a v poslední době se k němu hodně vracím. Vystavovány jsou nejen dřevěné, ale také keramické plastiky, které znázorní především zvěř. Výstava je k vidění do 12. května. V Kláštereckém kulturním domě vyvrcholila v sobotu v pořadí již 7. plesem města společenská sezóna. V krátkém úvodu popřál starosta inženýr Zdeněk Šroubek všem návštěvníkům pěknou zábavu a pak již před tančením za doprovodu francouzských melodií otevřela parket taneční skupina Styl manželů Novotných. Agentura Jana z Litvínova přivezla bohatý program, jehož součástí byly mimo jiné 2 módní přehlídky. Celým večerem provázel vynikající orchestr pana Bereše z Liberce a tak více jak 300 návštěvníků mohli mluvit o vydařeném večeru. V pátek krátce před 10:00 dopolední došlo v Klášterci na křižovatce u autobusového nádraží k dopravní nehodě, při níž se střetly 2 osobní automobily. Tak řidič Lady jel z ulice Pražský a snažil se přejet přes ulici do Cibouševský. No a ten řidič s Toyotou jel po ulici Osvobození a naboural do toho řidiče. V Toyotě jel pouze řidič. Ve voze značky Lada jeli osoby 3. Z té Lady jedna paní byla zraněná, tu odvezla záchranka do nemocnice do Kadaně. V sobotu 18. března se v kadaňském lesoparku konal již 3. ročník závodu mladých hasičů. Šlo o memoriál dlouholetého velitele Václava Javůrka. Nejisté březnové počasí bylo tentokrát na straně pořadatelů sboru dobrovolných hasičů v Kadani a tak se zúčastnilo 28 hlídek ze 3 okresů – Chomutovského, Mosteckého a Lounského. Dohromady se sešlo 140 mladých adeptů. Hlídky ve věkových kategoriích mladší a starší žáci soutěžili v 10 disciplínách, mezi něž patřilo překonávání překážek, lezení po provazovém žebříku, požární štafeta dvojic, střelba a vědomostní disciplíny. A ty zavedl na tom koleni, takže jak by došlapoval, tak bys mu ještě víc. Takže to je celý špatně. O co méně se dařilo ve zdravovědě, o to více chutnal guláš z polní kuchyně. A jak soutěž dopadla?
V kategorii mladších žáků si prvenství odnesla hlídka z Hory svaté Kateřiny a nejlepší výsledky v kategorii starších žáků měla hlídka z Cítolip. Minulý týden navštívil Chomutov předseda vlády Miloš Zeman. Na besedě s veřejností řekl, že města mají svůj podíl na pomalém rozvoji pracovních příležitostí. Starostové měst však mají na tento problém zcela jiný názor. Například chomutovský starosta Alexander Novák je přesvědčen, že premiér nebyl dostatečně informován o situaci na našem okrese. Kdyby byl dobře informován, tak by se dověděl to, že jsme tady opravdu během krátké doby dokázali věci, které si myslím, že se nemůže každý město tím chlubit, a udělali jsme opravdu pro investory dneska podmínky. A dokonce jsme teda už stovky lidí zaměstnali. Těmato podmínkama jsme vlastně založili něco, že ty firmy tady na to můžou stavět a opravdu vznikly stovky nových pracovních míst. A nechci mluvit jenom o Chomutově, ale to samé můžu říct i o Klášterci, kde vlastně vzniká průmyslová zóna, a tak samě se něco děje i v Kadani. Kadani byla dotace na průmyslovou zónu zamítnuta s odůvodněním, že peníze jsou poskytovány pouze na výstavbu nových zón na zelené louce a nikoli na přestavbu. Klášterec, který na zelené louce svou zónu staví, má naopak nepříjemné potíže s převodem pozemků od státu do vlastnictví města. Premiér se připravil na setkání ve všech možných městech, nejenom v Chomutově. A pochopitelně problematiku, kterou si vytipoval, opakoval všude. Bez konkrétní znalosti místních situací. Takže jestliže něco podobného se stalo na Ostravsku, tak to zevšeobecnili tady. Dále premiér na adresu měst řekl, že pokud chtějí zlepšit zaměstnanost ve svém regionu, musí být lépe připravena. To, co stát pro severozápadní Čechy připravil na programech, tak se plně využilo. Já si dovolím tvrdit, že okres Chomutov právě byl jeden z velice dobře připravených a hodně firm, nebo dá se říct, že všechny firmy, které měly nějaký program, tak toho využili. Druhá věc je to, jak to bude letošní rok, ale musím říct, že na druhou stranu zase je zapotřebí i ze strany státu včas tohle to připravovat, včas informovat podnikatele, města o těch programech, které běží. A tam jsou taky rezervy, ale především ze strany státu. Dvě klášterecké zápasnice Michala Křížková a Klára Berešová se jako členky reprezentačního družstva České republiky zúčastnili počátkem března mezinárodního turnaje ve Švédsku. Na největším evropském poháru v konkurenci družstev z dalších 15 států světa jistě neočekávali snadnou cestu k medailím. Přestože všichni typovali duel Křížkové a švédské závodnice Andersonové jako finále, setkala se naše závodnice se svojí nejobávanější soupeřkou již ve čtvrtfinále a svůj boj prohrála. Pět předchozích vítězství přineslo Křížkové, mimochodem bronzové na loňském mistrovství Evropy juniorek, páté místo. Nadějná žákyně Klára Berešová měla ve své kategorii 13 soupeřek. Dobře se vyrovnávala s věkovým handicapem. V soubojích s o dva roky staršími závodnicemi čtyřikrát vyhrála a téměř si sáhla na bronzovou medaili. Se čtvrtým místem Berešové i pátým místem Křížkové je trenér Želev vcelku spokojen. Prvnímu semifinálovému zápasu druhé národní hokejové ligy zavítalo v úterý na led Klášterce mužstvo z Kralup. Začátek zápasu domácím nevyšel tak, jak si představovali, a ve druhé minutě inkasovali první gól. Poté domácí vyvinuli tlak na hostujícího golmana a ve 14. minutě při přesilovce srovnal skóre Píša. V poslední minutě první třetiny se Klášterec ve vlastním oslabení ujal vedení 2-1. Šťastným střelcem byl klášterecký Forst. Začátek druhé třetiny vyšel lépe domácím, kteří ve třetí minutě zásluhou Forsta zvýšili na 3-1. Ve 28. minutě při přesilovce snížili hosté na 3-2. Domácím se o dvě minuty později opět při přesilové hře podařilo zvýšit stav utkání na 4-2. Střelcem gólu po přihrávce Píši a Forsta byl Pokorný. Hosté do závěrečné třetiny nastupovali s cílem vymazat dvougólové manko. Pět minut před koncem utkání se hostům podařilo snížit stav zápasu na rozdíl jediného gólu. Naděje hostí pohasla dvě minuty před koncem utkání, kdy po nahrávce Forsta upravil Píša na konečných 5-3. V sobotu se v Klášterci hrálo rozhodující třetí utkání o účast ve finále play-off druhé hokejové ligy mezi týmy Klášterce a Kralup. První třetina utkání byla poznamenána nervozitou na obou stranách, k níž navíc přispěl rozhodčí Bittner, který domácí třikrát za sebou poslal do oslabení 5-3. Kláštereckému týmu se podařilo toto oslabení přečkat bez gólu, a tak se do šaten odcházelo za bezbrankového stavu. Do druhé třetiny nastupovali domácí s velkým elánem a na hostujícího brankaře vyslali několik střel, avšak ani jedna se neujala. Naopak hosté z ojedinělé šance vstřelili v 35. minutě první gól zápasu.
V závěrečné třetině domácích zoufalým tlakem bojovali o změnu stavu. Byli to však hosté, kteří v 51. minutě zvýšili na 2-0. V závěrečných sekundách při powerplay domácích upravili hosté stav utkání na konečných 3-0 a tím si zajistili finálovou účast v play-off. Takže utkání jsme odehráli, si myslím, po stránce herní dost zodpovědně, co se týče nasazení. Tam nemůžeme klukům vytknout vůbec nic, protože odvedli a odezdali do toho utkání, co mohli. Je škoda, že jsme vlastně nestřelili branku, a nestřelili jsme branku ani za dvě utkání, takže když to vezmete, za 6 třetin jsme nedali gól a to rozhodlo. To je důvod, proč jsme vlastně vypadli. Nejslavnější klub československé hokejové historie přijel do Chomutova vyhrát alespoň jedno utkání. Domácí se však věhlasného jména nezalekli a od prvního hvizdu dali soupeři jasně najevo, kdo bude v tomto dvojí utkání pánem na ledě. Chomutovští předváděli tvrdý celoplošný hokej, dobře kombinovali, nutili jihlavské k chybám a pak nemilosrdně trestali. Obrana kromě první pětiminutovky závěrečné třetiny pondělního utkání, kdy Chomutov inkasoval dvě branky, pracovala bezchybně. Jako prorocká se ukázala slova domácího trenéra o tom, že v sérii bude rozhodovat forma brankářů. I tento ukazatel hovoří jednoznačně pro domácího maláče. Po oba dny vyprodaný stadion byl tak svědkem spanilé jízdy chomutovských hokejistů, kterým po dvou vítězstvích 5-2 a 6-0 chybí jediný krok k postupu do baráže o extraligu. V neděli byla chomutovská hala zvědavá na to, jak si povedou domácí v rozhodujícím zápase play-off první DZ ligy proti Jihlavě. Od začátku utkání bylo jasné, že chomutovští tahají za kratší konec. To se projevovalo ve všech herních činnostech. Vhazováním počínaje a prací brankáře Jariny Konče. Hosté byli vždy o krok rychlejší a měli i více sportovního štěstí. Celkově byli hokejovější a proto zaslouženě vyhráli Chomutov Jihlava 2-4.